Hele, tady je ten příklad zadaný, máš zadanou úrokovou míru 5%. Teďko máš nějaký případy, kdy ty si vyzvedáváš výhru ze soutěže. Máš možnost dostat okamžitě 40 tisíc na věky 2,5 tisíce ročně nebo 50 tisíc za 5 let, případně 10 tisíc každý rok během dalších 5 let. Tvým úkolem je posoudit, která z těch daných variant pro tebe má v současnou chvíli nejvyšší hodnotu. Tím pádem to Ačko vyjde vlastně naprosto jednoduše, protože tam ta současná hodnota té výhry pro tebe se bude rovnat těm 40 tisícům. Jo? Fajn. Pak tu máš nějaký Bčko, ve kterém oni říkají, že ti dají 2,5 tisíce každý rok na věky. Pomocí úrokové míry se to počítá tímhle vzorečkem, do kterého, když si dosadíš, hledáš současnou hodnotu, VF, Value Future, nebo Future Value, budoucí hodnota, a je hodnota v ten moment, kdy oni ti to vyplatí, což každý ten rok, který ti to budou vyplácet, bude 2,5 tisíce. A dělíš to hodnotou té úrokové míry. Která se rovná 5%, což znamená žádná celá 0,5. To hodíme do kalkulačky. Tak zjistíme, že se to rovná 50 tisíců. Jo. $50 000. Fajn. Teďko Cčko. Tam se používá vzoreček pro jednorázový budoucí výnos. Takže si zase napíšeš value present bude rovnat hodnotě v momentě, kdy ti to vyplatí, což je 50 tisíc děleno tou úrokovou mírou přičtenou k jedničce, to je 1,05 to celý na to téčko, což je počet roků, který uplynou do té doby, než si to vyplatí. Už zúročený. Takže v tomhle případě na 5. No. Si na to
kalkulačku, se kterou mám trochu pracovat. Děleno. Ano, 5. Na pátou vychází to nějakých 39 176. Jo. No, a ten poslední případ, to Dčko je lehce složitější, protože tam ten jednorázový výnos dostávám 5krát. Jo, celých 5 let. Takže to si začnu psát někde už tady. A bude to součet těch budoucích výnosů za celých těch 5 let. Takže VV se mi bude rovnat součtu tohodle za každý ten rok. Takže 10 000 dostanu první rok a dělím to 1,5 na prvou plus 10 000 na druhou plus na třetí na čtvrtou na pátou. No, takže současná hodnota se mi bude rovnat na druhou třetí
na pátou, což v součtu vychází nějakých 43 295. To mám 43 295. Takže, když se na to všeho všude podívám a všechny ty hodnoty si srovnám, 40, 43, 39 a 50, tak mi vychází nejlíp těch 50 000. Takže pro mě bude nejvýhodnější dostat 2 500 každý rok až do smrti.